Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu si ukážeme, jak nasimulovat elektrický obvod v počítači pomocí softwaru Tina pro Windows verze 6.0.1. Nyní umístíme do simulační plochy součástky dle zadání. Jedná se o rezistory, které najdeme v bloku základní pod symbolem součástky rezistor, dále napěťový zdroj, v našem případě můžeme vybrat baterii nebo zdroj napětí a provedeme dle zadání změření proudu přes rezistor 1 a také změření napětí na tom rezistoru. Ukážeme si dva způsoby, jak lze toto měření, respektive simulaci, provést. Nejprve umístíme součástky. Pokud potřebujeme součástku otočit, klikneme pravým tlačítkem myši a vybereme odpovídající otočení. Stejným způsobem umístíme zbývající prvky. Nyní umístíme měřící přístroje, budeme měřit proud ampermetrem. A napětí voltmetrem. Kdy ampermetr se připojuje sériově do obvodu a voltmetr paralelně. Nyní jednotlivé prvky propojíme. A to tak, že najedeme na symbol vývodu, až se nám ukazatel myši změní v jakési odvíjecí zařízení, klikneme levým tlačítkem myši a pohybujeme v odpovídajícím směru tímto odvíječem, čímž se nám vytváří vodivá stopa. Pokud přetáhneme, vrátíme se ve stejném směru zpět, čímž odvíjení mizí. Pokud chceme dokončit vodivé spojení, klikneme na odpovídající vývod součástky levým tlačítkem v okamžiku, kdy se nám kurzor změní v ukazatel myši. Stejným způsobem postupujeme i u ostatních prvků. Pokud chceme připojit vývod již ke stávajícímu vodivému spojení, najedeme na odpovídající místo a klikneme levým tlačítkem myši. Tím se nám vytvoří vodivý uzel. Každý obvod je dobré před simulací uzemnit, a to buď k záporné svorce zdroje, nebo k uzlu, který je s touto svorkou spojen.
Nastavíme hodnoty součástek dle zadání a to tak, že na ně dvakrát klikneme, respektive provedeme double click. A v hodnotě pole rezistance u odporů nastavíme z klávesnice požadovanou hodnotu. Přestože jsme napsali 2000, program sám zapsal 2K, což jsou 2 kiloohmy, a to odpovídá hodnotě 2000 ohmů. Zde ještě upravíme popisku. A samozřejmě, že u napětí, respektive napěťového zdroje, se vyplňuje hodnota napětí. Tak, zkontrolujeme nastavení ampérmetru a voltmetru. Nyní vyvoláme režim měřících přístrojů přes tlačítko TM, kdy si zvolíme multimetr a v tomto režimu si vybereme po zapnutí simulace odpovídající přístroj a nastavíme mu odpovídající hodnotu. Takže nyní můžeme vidět, že měřící přístroj AM1 ukazuje 50 mA a měřící přístroj VM1 ukazuje 12,5 V. Pokud vybereme odpovídající funkci, hodnoty měřících přístrojů nám zmizí, ale jak vidíme, vybrali jsme voltmetr stejnosměrný, respektive VM1 plus a VM1 minus a ukazuje odpovídající hodnotu. Pokud vybereme proud, tak nám multimetr ukazuje odpovídající hodnotu měřícího přístroje AM1 ze svorek AM1 plus a AM1 minus. Je jenom na nás, zda chceme vidět hodnotu u měřících přístrojů, anebo si zobrazíme v následně hodnotu samostatně. Jiný způsob, jak lze ukázat měřené hodnoty, je v tom, že připojíme jiný symbol měřícího přístroje. Pokud chceme odstranit původní značku, vybereme ji a buď pravým tlačítkem dáme smazat, anebo vybereme a dáme delete. Osobně doporučuji umazat i související propojení. Nyní vybereme měřící přístroj v podobě multimetru a připojíme ho odpovídajícím způsobem, takže první přístroj jako ampérmetr sériově na svorku A a minusovou svorku a voltmetr na svorku V, tedy volty, a minusovou svorku. Nastavíme odpovídající režim, takže DC proud a DC napětí.
označíme měřící přístroje jako AM1 a VM1. Vždy dvojklikem. Nyní spustíme měření a vidíme, že hodnoty se zobrazují přímo na měřících přístrojích a jak je patrné z výpočtu, hodnota proudu IR1 je 50 mA, což odpovídá naměřené hodnotě a hodnota 12,5 V odpovídá UR1, což je stejná hodnota, jakou jsme spočítali. Takže tu máme správně. A to je vše.